Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na to, jakou formu mají substantiva po různých číslech. Takže já už jsem si tady připravila takovou tabulku. Tady v tom prvním sloupečku je číslo 1 nebo 1. Tady bude číslo 2, ale stejnou formu mají taky čísla 3 nebo 4. No a tady bude číslo 5 a vyšší. Tak já jako napíšu 5 plus. A první otázka je, v jaké formě jsou tahle slova potom. Takže to substantivum. Tak tohle je nominativ nebo první pád singuláru. Kdo co? Jeden, kdo co. Když řekneme 2, 3 nebo 4, tak je to taky nominativ, ale plurálu. Ten nominativ plurálu často vypadá stejně jako akuzativ plurálu, ale ne pro mužský rod životný. O plurálu mužského rodu životného budeme mluvit v 21. lekci z učebnice Český krok za krokem 1. No a jestli máte číslo 5 nebo vyšší, nebo jsou to slova jako několik, málo, pár, hodně, mnoho a další, to jsme teď nedávno studovali, tak ta forma potom je genitiv plurálu, to znamená koho, čeho. A teď doplníme, jaká je forma těchto slov. V tomto sloupci budu psát jenom číslo 2. Čísla 3 a 4 se totiž nemění, ale číslo 2, jak už určitě víte, je jiné pro mužský rod a jiné pro rod ženský a střední. Takže 1 student, 2 studenti. Tady je na konci měkké i. Více budeme studovat, jak jsem řekla, ještě zanedlouho. 1 rohlík, 2, je to mužský rod, takže 2 rohlíky. Tohle už jste se mnou učili. Na konci je y. No a čaj, 2, ale tady nebude y, j je měkká koncovka a proto na konci bude e, 2 čaje. Jdeme na ženský rod, 1 káva, 2 kávy. Takže slova, která mají a na konci, se taky změní na y. Káva, kávy. 1 židle, když je na konci e nebo e s háčkem, tak se to obvykle nezmění to slovo. Takže 2 židle. Takže tady to bude stejně 2 ulice. A nakonec 1 věc, 2 věci. Měkké, krátké i na konci. Střední rod, 1 pivo, 2 piva, o se změní na a, e se taky nezmění, 1 moře, 2 moře, 1 letiště, 2 letiště, ale kuře, tam to je jinak, 1 kuře, 2 kuřata. Takže e se tady změnilo na ata. 1 nádraží, 2 nádraží. No a já jsem vám tady taky přidala slovo
centrum, protože ho studenti často potřebují používat, třeba centrum města, obchodní centrum a podobně. Takže 1 centrum, 2 centra. Takže ubereme a místo toho je a. No a genitiv plurálu, ten jsme studovali minule, takže 1 student, 2 studenti, ale 5 koho čeho? 5 studentů. 1 rohlík, 2 rohlíky, 5 rohlíků. 1 čaj, 2 čaje, 5 čajů. Takže tady může být 5, 10, 100, 21, jo, pozor, 21 čajů, 22 rohlíků, 23 studentů. Normálně nerozlišujeme, jestli to je 21 nebo 25. Tak 1 káva, 2 kávy, 5 a tady ubereme tu koncovku káv. 1 židle, 2 židle, 5 a tady, jak si pamatujete, 5 židlí, dlouhé měkké i. Ale ice, to je jinak, 1 ulice, 2 ulice, ale 5 ulic. 1 věc, 2 věci, 5 věcí, dlouhé i. 1 pivo, 2 piva, 5 piv. 1 moře, 2 moře, 5 a jako tady se změní na dlouhé i, moří. 1 letiště, 2 letiště a tady je to trošku jinak, jako ulice byla jinak, 5 letišť. 1 kuře, 2 kuřata, 5 kuřat. Další slova, která jsou jako kuře, jsou štěně, kotě, rajče, zvíře. Také tomu se budeme více věnovat v lekci 21 v učebnici. 1 nádraží, 2 nádraží, 5 nádraží. Takže když je na konci dlouhé měkké i, tak se to nezmění. A 1 centrum, 2 centra, 5. A tady je nulová koncovka, jako u slova pivo, ale zůstane nám tr a mezi ně musíme přidat e. Takže 5 center. Takže takhle se mění slova po číslech. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru kanálu a budu moc vděčná, jestli mě podpoříte taky přes Super Thanks nebo se stanete mými patrony na Patreonu. Taky mi můžete něco poslat přes PayPal. Moc děkuji všem, kteří už to udělali. Díky vám můžu tvořit další a další videa. Jinak, co nás čeká příště? Příště se spolu podíváme na slovesa, která potřebujete, když chcete rozumět receptům v češtině, když chcete něco vařit. Doufám, že to pro vás bude zajímavé. Přeju vám krásný den, krásný týden a nashledanou brzy.